Ahoj všichni, já jsem Martin Cimbrich a vítám vás na svém kanále Nudné finance. V minulém videu jsem mluvil o důvodech, proč byste mohli chtít investovat a dneska se podíváme na jeden ze základních typů investic – dluhopisy. Dluhopis je v podstatě kus papíru, který dokazuje, že jste někomu půjčili peníze. Většinou vládě anebo firmě. A stejně jako u každé jiné půjčky, za to získáváte úroky. Funguje to vlastně stejně jako půjčka mezi člověkem a bankou. Tak, jak jsme si ji popsali ve videu o finančních trzích a bankách. Existují v podstatě dva druhy dluhopisů. Kupónový a bezkupónový. S kupónovým dluhopisem získáváte postupně svoje úroky a na závěr dané doby dostanete i celou původní částku, kterou jste investovali. Zatímco s bezkupónovým dluhopisem na začátku zaplatíte o něco míň a na konci předem domluvené doby dostanete všechno zpátky s úrokem. Pojďme si to ukázat na příkladu. Firma Nudné finance SRO potřebuje peníze na nový projekt a tak vydá 10leté kupónové dluhopisy, každý na $1000 s úrokem 5%. Když se do nich rozhodnete investovat, tak budete každý rok po 10 let dostávat $50 a na konci těch 10 let dostanete zpátky i svých původních $1000. Firma Finanční gramotnost AS taky schání peníze na svůj nový projekt, ale rozhodne se ho zafinancovat bezkupónovými dluhopisy, jinak úplně stejnými jako v předchozím příkladu. Když budete chtít investovat do nich, tak na začátku zaplatíte jenom $614 a za 10 let dostanete zpátky $1000. Takže v průběhu nedostáváte nic, ale na konci dostanete svůj původní vklad zpátky i s úroky. Do dluhopisů, stejně jako do všeho ostatního, se dá investovat, abychom zachovali kupní sílu našich peněz a s trochou štěstí si vydělali i něco navíc. Stejně jako u všech investic, záleží návratnost dluhopisu většinou na tom, jak velké je s ním spojeno riziko. Takže čím méně spolehlivý bude vydavatel dluhopisu a na čím delší dobu bude chtít peníze půjčit, tak tím víc riskujete a tím vyšší by měl být úrok. Protože ale nikdo nemůže přesně posoudit riziko nesplacení u všech firem a států na světě, existují tzv. Ratingové agentury, které tohle riziko zkoumají a dluhopisy následně hodnotí. Mezi nejznámější ratingové agentury patří Moody's, Standard & Poor a Fitch, které dávají dluhopisům hodnocení od AAA, to jsou ty nejbezpečnější, až po C, ty nejriskantnější. V současnosti je úrok na velmi bezpečných dluhopisech americké vlády okolo 0,08%, takže skoro nic. A riskantnější firemní dluhopisy vám v tuhle chvíli vynesou něco mezi 2 a 3%, takže jsou zhruba na úrovni inflace. První riziko spojené s dluhopisy je možnost, že vám ten, komu jste peníze půjčili, vaše peníze nevrátí. Tohle riziko je většinou nižší u států než u firem, které můžou poměrně snadno zkrachovat. Druhé riziko spojené s dluhopisy je takzvaný úrokový risk. K tomu může dojít, když potom, co koupíte dluhopisy, dojde ke zvýšení úrokových sazeb. Když jste koupili dluhopis s úrokem 2% a za chvíli se objeví dluhopis s úrokem 6%, tak kdybyste bývali zainvestovali trochu později, mohli jste vydělat víc peněz. Nicméně, vaše slíbená 2% pořád dostanete, takže nejde ani tak o risk, jako spíš o ušlou příležitost. A protože čím delší časový úsek, tím větší šance, že k takovému zvýšení úroků dojde, tak zpravidla platí, že dlouhodobé dluhopisy musí nabídnout vyšší úrok než krátkodobé. Zakoupení dluhopisu je jako půjčka, kterou někomu poskytnete s tím, že vám vrátí něco málo navíc. Dva hlavní druhy dluhopisů jsou kupónový a bezkupónový, které se liší v tom, jakým způsobem je vám vyplácen úrok. Výnosnost dluhopisů se liší hlavně podle jejich rizika.
To záleží hlavně na tom, kdo dluhopis vydává a na jak dlouho. Nicméně pamatujte, že tohle video bylo jen takový stručný shrnutí a hodně povrchní pohled na dluhopisy. Takže než budete investovat do dluhopisů, investujte nejdřív do svého finančního a investičního vzdělání. Díky za zhlédnutí dnešního videa. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete jakoukoliv zpětnou vazbu, anebo třeba témata, o kterých si myslíte, že bych o nich mohl v budoucnu udělat video. Pokud víte o někom, kdo by se z tohohle videa mohl něco nového dozvědět, tak to neváhejte s ním sdílet. Jinak se mějte a těším se na vás u dalšího videa.